Krásný večer, přátelé, já vás vítám na dnešní besedě. A jsem strašně rád, že jste přišli. Sice pár místa ještě bylo, ale to vůbec nevadí, na to jsme zvyklí. Každopádně ještě než dojdeme k tomu hlavnímu programu, tak já chci předat slovo panu profesorovi Šmahlovi, který by vám řekl něco o výzkumu, co se právě týká poruch příjmu potravy. Tak si můžu teda poprosit. Dobrý den, já především děkuji organizátorům za organizaci této besedy a i za možnost jenom asi tak 3,5 minuty k vám mluvit. Já jsem vlastně tady vedoucím výzkumného týmu, který se zabývá výzkumem mladých lidí a technologií a aktuálně máme grant od Grantové agentury České republiky, který se zabývá právě poruchami příjmu potravy a používáním technologií. A pro tento výzkum, vlastně součástí toho výzkumu je kvalitativní část, kde děláme rozhovory jednak s terapeuty a jednak s dívkami, které trpěly nebo trpí poruchou příjmu potravy a mluvíme právě o používání internetu, technologií a mobilů v kontextu poruch příjmu potravy. A hledáme pro tu kvalitativní část ještě respondenty, když teda většinu už máme prakticky hotovou terapeutu. Máme přes 20 rozhovorů, dívek už polovinu z 30 celkem, co děláme. A budeme velmi rád, pokud jsou tady nějací terapeuti, kteří pracují s dívkami s poruchami příjmu potravy, pokud budou ochotní vlastně se zúčastnit tohoto výzkumu prostřednictvím rozhovorů, které dělá kolegyně, anebo pokud víte o nějakých dívkách, tak Martina mě doplní. Jsou to samozřejmě ty paletáčky teda, jo, ty modrý. Je teda ty rozhovory, jako s terapeutami, tak s děvčatami vedím já, moje jméno je Martina, a ak byste buď o někoho vedeli, alebo si možná nacházíte publiku, kde máte tuto zkušenost, tak já bych velmi ráda, ak se s nami podělíte, alebo poznáte někoho, kdo by se s nami mohl podělit vlastně o tom, jakou má on, alebo jakou máte zkušenost s používaním technologií v kontextu poruch příjmu potravy. My veríme tomu, že ten výzkum bude jakoby zaujímavý, protože úplně ten fokus presne na té technologie není veľmi ještě preskúmaný a veríme, že prinesú nějaké nové poznatky, ako vlastně to téma vnímať aj v tomto kontexte. Tak jak byste mali záujem, tak sa nám ozvíte na e-mail, ktorý je uvedený v letáčkoch. No, jenom ještě doplním, že spolupracujeme i s Anabel vlastně a s dalšími institucemi a ten e-mail najdete na tom letáčku, je to thinline@fssmuni.cz nebo přímo napište na moje jméno David Šmahal, když vyučujete Fakulta sociálních studií, tak mi pošlete e-mail, já ho přepošlu kolegyni. Tak děkujeme moc a už nebudeme zdržovat. My taky děkujeme a doufám, že se teda aspoň někdo zapojí, nebo jestli teda někoho znáte, tak určitě řekněte, je to pro dobrou věc. Můžeme teda přestoupit k tomu našemu programu, proč jsme tady. Jenom chci ještě říct, já vím, že teda poruchy příjmu potravy možná z větší části je to problém teda dívek, ale někdy se to dotýká i mužů, takže jsem strašně rád, že se tu objevují i muži a že jim to není úplně lhostejný. I když jste tady teda v menšině, tak díky, že jste přišli. Ale samozřejmě i dámy, jsem rád, že jste přišli. A už ode mě to vlastně všechno, takže Lusko, jestli bys prostě tě mohla říct svůj úvod. Já vám přeji hezký večer. Ještě báli si moc vážíme toho, že o přednášku takovýhle zájem. A co se týče dnešního programu, dneska se můžete těšit na dialog tady dvou žen mužovem. Já to Sladké, zakladatelky Centra Anabel. A Michaly Jendruchové, autorky knížky Už je to za mnou, kterou si sem potom můžete přijít prohlédnout. A já už asi nebudu zdržovat, jen bych možná připomněla, že po skončení besedy můžete určitě přijít sem dopředu, protože naše přednášející sem donesly spoustu zajímavých prospektů, které si můžete prohlédnout. Tady například kroužek na výpočet BMI. Takže já už vám jenom popřeju, ať se dnešního večera odnesete nový úhel pohledu a dám slovo. Já to budeme muset zvládnout jiné mikrofony nejdřív, protože to nejde. My si poradíme. Musím to dávat.
Tak dobrý podvečer asi už, dobrý podvečer i od nás. Jak jsme teď slyšeli, tak dostali jsme jenom jeden mikrofon, tak my to budeme tady si s Míšou nějak předávat. My jsme už spolu zažili nějaké besedy a jsme zvyklé si tak jako vzájemně nahrávat témata a hovořit na téma poruchy příjmu potravy, nejenom z nějakého odborného či teoretického hlediska, ale i v souvislosti s praktickými zkušenostmi, které obě dvě máme. A protože... Už nám funguje. Skvěle. Děkuju. A protože jsme sledovali takový ten přihláškový systém na tuto besedu a pozvánky, které putovali internetem a Facebookem, tak předpokládáme, že víte, že tu osobní zkušenost máme obě dvě, konkrétně já s mentální bulimií a Míša s mentální anorexií, tak teď možná Míši ti dávám první nahrávku, abys mohla povídat ty. No tak já jsem svůj příběh, teda nejdřív vás taky všechny moc zdravím. Děkuji, že jste přišli, pardon, já už jsem dneska opravdu trošku zmatená po tom divokém dni, který předcházel. Nicméně já jsem svůj příběh sepsala tady do té knížky, už je to za mnou, aneb zpověď výbaven anorektičky. Protože po 20 až vlastně 25 letech neskutečného trápení jsem najednou možná našla nějakou cestu, kterou jsem se z toho mohla začít dostávat ven. Ten otazník je tam právem, protože pořád ještě jsou místa, kde hledám a která potřebuju vyřešit a teď už naštěstí o nich vím. Ale vím, kde třeba ještě musím zapracovat. Ta knížka mě hrozně moc pomohla, protože to byla moje první a asi největší psychoterapie. Já jsem se tam vypsala z veškeré bolesti, ze všeho, co mě trápí a všechno jsem to hrnula, šlo to ven. A musím říct, že vlastně od té doby, co knížka vyšla, tak jsem ji nečetla, protože už prostě ani nedokážu si ji souvisle přečíst. No a vlastně, když jsem ji vydala, tak se spustil takový velký kolotoč, jednak díky ní jsem se poznala tady s Janou a za to jsem strašně moc vděčná, protože Jana je takový můj rádce, učitel, no dá se říct jako, a jsem hrozně ráda za tu spolupráci, hrozně moc mě to pomáhá. A teďka díky té knížce vlastně mě píšou hodně lidi, kteří mají podobné příběhy a zjistili, že on totiž každý se v anorexii cítí hrozně sám. Nikdo ho nechápe a teď mě píšou lidi, kteří najednou pochopili, že v tom nejsou sami a že všichni máme to prožívání hrozně podobné, i když každý příběh je úplně jiný, tak mají strašně moc podobného, společného a ta linie se tak jako protkává. No a vlastně i díky tomu teďka vzniká druhá knížka, právě společně s Anabel ji vydáváme. Ta je složená z příběhů lidí, kteří mě píšou, kteří svolili, že ty příběhy můžeme vydat a každý příběh okomentuje psycholožka, takže by to mělo zase mít takový jako vyšší level. Já na to možná maličko navážu, protože ty naše příběhy jsou v něčem trošku podobné a byl to i důvod, proč vlastně jsme se s Míšou, jako ona říkala před chvíličkou, nebo jak si říkala před chvíličkou, proč jsme se před těmi pár lety poznali. Já sama jsem onemocněla v roce 1900, vzpomínám hodně, 1991, to je strašně dávno už. A fakt je, že dneska už si na některé věci stejně jako říkáš, prostě si sama taky na některé věci nepamatuji. A byla jsem nemocná dlouhých 12 let. Za těch 12 let to o mě nikdo nevěděl, což je u té mentální bulimie velmi zrádná věc, protože ono to na vás není totiž vidět. A když si dáte to úsilí a tu velkou snahu vyvinete, aby to ty lidi kolem nepoznali, tak to prostě nepoznají. No a já po těch 12 letech, kdy už jsem v rámci nějakého autoterapeutického,
taky podobně, jak říkáš, procesu dospěla do stádia, kdy jsem věděla, že už s tou bulimií žít nechci, tak jsem taky napsala knížku. Ta knížka vyšla v nakladatelství Portál v roce 2003. A zhruba v té době já jsem se rozhodla, že také chci pomáhat ostatním, tak jak ty, že prostě dávat lidem nějakou možnost toho, že lze s tím onemocněním něco dělat. A to byl rok 2002, kdy vlastně jsem založila Anabel a od té doby, dneska už je to skoro 14 let, od té doby se snažíme vyvíjet všechny možné programy, které mohou pomoci lidem s poruchou příjmu potravy, aby na to nebyli sami, tak jako jsme na to byli my dvě. A tehdy, když Míša vydávala tu svoji knížku, tak já jsem po dlouhé době na internetu vlastně zaznamenala iniciativy a aktivity někoho, kdo se nebál ten svůj osobní příběh takhle otevřeně popsat a vydat ho prostřednictvím knížky. Čili to bylo to, co mě vedlo k tomu Míšu oslovit a na její křest té její knihy prostě poslat jednu naši kolegyni z pražské Anabelové pobočky, aby ji šla mým jménem pozdravit, protože jsem bohužel nemohla sama, aby ji šla mým jménem pozdravit a pogratulovat a požádat hodně štěstí a všechno nejlepší právě za tu odvahu, kterou vyjádřila tím, že se o svůj příběh podělila. Za tohle moc děkujeme. Já jsem trošku měla pocit, že nás není vidět přes tu knížku, takže děkujeme moc. Tak tím se, Míši, zase vracím k tomu, kolik let už se vlastně známe a co každá z nás děláme. Ty jsi říkala, že se na tebe obrací klientky, které mají zkušenost s poruchou příjmu potravy. Co po tobě žádají nebo co říkají? No, je pravda, že se mi dost často stává, že lidi mi píšou, že už nevědí co a mám z toho někdy takový jako pocit, že čekají, že já jim šáhnu na hlavu a oni se uzdraví. A je těžké jim vysvětlit, že první věc, kterou musí udělat, je uvědomit si, že oni mají problém, což většinou, když už někdo mi píše, tak už si to uvědomuje. Ale další zásadní a velice zásadní věc je rozhodnout se, že se chci uzdravit. A to znamená začít jíst a začít na sobě pracovat. A bez toho rozhodnutí, já si myslím, že když ten člověk sám nechce, já se to až bojím říkat, ale myslím, že to tak je, tak prostě mu není pomoci. A takhle jsem to poznala sama na sobě, mluvím ze svých zkušeností, ale i z toho, co mi píšou ti lidé. Mám teďka, dá se říct, že už kamarádky, které znám asi ty 4 roky vlastně od té doby, co knížka vyšla. A jsou to holky, které fakt jsou na hraně života a smrti, měří nějakých 170 cm, možná i víc, váží 31 kg. Říká se, že tohle je časovaná bomba. A oni v tomhle žijí 4 roky. A té jedné kamarádky jsem se předevčírem ptala, tak co přibíráš po telefonu, dlouho jsme se neviděli. A ona mi řekla, no nedaří se mi. A já jsem si říkala, nedaří se ti nebo nechceš. A v tom je právě, si myslím, to gro toho problému. Jo, já mám úplně stejnou zkušenost. I já jsem musela nějakým způsobem tohleto v sobě překonat a uvědomit si, jak strašně moc chci. Ale chci vám tady říci, že to není jenom jakoby naše zkušenost, jenom nás dvou, ale že takhle to zažíváme i v našich poradnách, tam, kde s klienty pracujeme. A často tomu dávám tomu i nálepku, jakože nepublikovatelnou teorii, byť ji tady teďka takhle veřejně sděluji. Ale jsem opravdu bytostně přesvědčena, že ti klienti, kteří se mohou a mají uzdravit, tak skutečně musí, promiňte mi ten výraz, prostě musí padnout na svoje dno. To dno máme každý někde jinde, ale teprve od toho dna se ti klienti mohou odrazit a mohou v té terapii potom být úspěšní. A nebo v ní můžeme být my úspěšní v roli těch terapeutů a poradců.
Tohle mě právě taky řekla teďka jedna kamarádka. Já jsem se jí ptala, ona pořád, že se motá v bludném kruhu, má dokonce 3 děti a pořád prostě se z toho nemůže vymanit. A já říkám, a co ti v tom brání? A ona pak jako tak se zapřemýšlela a říkala, já vlastně ještě pořád asi nechci. A ještě jsem nespadla na to úplný dno. A já vlastně, jakoby ona cítí, že musí a chce, aby se mohla odrazit. Je to až nepochopitelný, ale i vlastně u mě se to začalo měnit, až když už jsem byla úplně znechucená a fakt jsem si sáhla, fakt na mě sahala smrt. Dá se říct, že jsem utíkala hodníkovi z lopaty a je to hrozně těžké v sobě sebrat tu sílu. Já musím říct, že i třeba teďka se mi stalo, že za poslední půl rok jsem něco zhubla. Nechtěla jsem, stalo se to, myslím si, že měla jsem hodně divoký rok, stěhování, změna práce, dost jako problémů a prostě asi stresy zapůsobily. Já jsem se nevážila, ale cítím to na sobě a cítím, že mě v tom není dobře, ale přesto, že vím, že se chci dostat jako zpátky, tak vím, co mi to dává, co musím sebrat úsilí, abych mohla zase začít nabírat. Přestože to člověk má v hlavě srovnaný, ví to všechno, uvědomuje si to, tak je to hrozně těžší. A o to je to těžší, když už jako je v tom, na tom dně. Míši, a co tobě pomáhalo z toho dna se odpoutávat? Já jsem věděla, že já musím mít krůček po krůčku. Že a i teďka to cítím, že pokud chci přibírat, tak nemůžu to udělat tak, že se vrhnu na celý dort, ale přidávat si postupně pomaličku, přidat si větší sousto, dát si více sýru třeba, víc masa, prostě pomaličku, ale tehdy to bylo, jako vemte si, že když třeba 5 let nejíte rohlíky, a pak najednou ochutnáte rohlík, suchej, starý. To je taková slast, když si ho dopřejete. Jako tohleto. A mě hrozně pomáhalo, že já jsem se potřebovala svěřovat lidem, hlavně svým nejbližším, kterým jsem teda asi vzala pár let života, protože poslouchat, jak se svěřujete s tím, že jste snědli půlku rohlíku, a jak potřebujete, aby vás za to pochválili, ale oni vidí, že prostě umíráte a půlka rohlíku je prostě, to je směšný, tak to pro ně muselo být strašně těžký. Ale pro mě to bylo hrozně důležitý a říkají mi to zase ti čtenáři, že taky, že potřebují podpořit v tom, že když se vám svěří, že něco dokázali sníst, tak vy je pochválíte, jak jsou jako dobrý. Ale zároveň je uklidníte v tom, že stejně nemůžou stlousnout. Že jako jsou šikovní, ale ať se nebojí, že prostě nepřeberou. Hmm. Tím kousíčkem rohlíku mi nahráváš zase na ten můj příběh a na tu moji zkušenost u mentální bulimie, nebo aspoň u mě. To bylo zase tak, že já jsem se potřebovala naučit sníst to malinké sousto, aniž by to u mě nevyvolalo ten záchvat, nebo aniž by to u mě vyvolalo ten záchvat. Takže fakt jako si vybavuju z těch dob, kdy jsem byla nemocná, byla jsem v takovém tom procesu, abych se toho zbavila a aby skutečně prostě ty záchvaty se nevracely, kdy jsem prostě věděla, že když krájím bábovku a upadne z ní ten drobeček, znáte to, jo, když krájíte bábovku a teď ty drobky jsou všude kolem, jo, tak jako dovolit si sníst ten upadený drobek, aby to nevyvolalo záchvat, že prostě musím sníst tu bábovku celou. Ale to si ani při anorexii člověk nedovolí. Ani to jedno zrníčko navíc, ani všechno je to přesně rozpočítané, všechno vás to omezuje, striktně je daný, co kdy, který den, co se sní, kolik toho může být. To máš vlastně pravdu, to si teď uvědomuji, že fakt jako u obou těch nemocí jde prostě o nějaké jedno sousto, ale každá ta nemoc má jinou konotaci, prostě jiné zázemí, co s tím jedním soustem udělat nebo neudělat. A není to asi jenom o tom soustu a o tom jídle, ale i o celém vlastně denním režimu, co vás, to vás svazuje, ale je to komplexní onemocnění, takže
vám to vlastně ovlivňuje úplně celý život. Počínaje sportem, pohybem, vším možným. Jsou holky, které mi říkají, že prostě nejsou schopný třeba sedět v klidu, ale musí aspoň šoupat nohama, protože potřebují jakoby vydávat energii. Tam všechno se počítá na kalorie, na výdej energie, všechno se přepočítává. Nejde si nic užívat, ale dělat všechno pro to, abych vlastně... Nedělám něco pro radost, ale pro to, abych jakoby hubnul. Na druhou stranu ale je pravda, že jsem taky přesvědčena, že poruchy příjmu potravy, oni se tím jídlem jenom manifestují, že to onemocnění prostě není o jídle. A i pro nás to, teď myslím, jakože pro Anabel, pro nás to prostě znamená umět pracovat s našimi zaměstnanci, s našimi poradci, terapeuty tak, aby jsme tomu dali ten správný rozměr. Protože když potom s těmi klienty pracujeme, aby jsme to jídlo sice vnímali, že se jich velmi úzce a velmi bytostně dotýká, ale že to onemocnění se tím jídlem jenom projevuje. Je to taková, určitě znáte ten příměr špička ledovce, takže prostě to jídlo je nahoře, to je to malinké, co je vidět, ale to podhoubí té nemoci, to prostě nevidíte, protože je to zalito vodou. A myslím, že v tomhle máme prostě obě dvě tu zkušenost, že když jsme se z té nemoci každá z nás po svým prostě hrabali a škrabali ven, tak jsme museli udělat mnoho jiného, než jenom se naučit dostatečně a správně jíst. Což my o vás moc nevíme, jenom to, že jste vyjádřili chuť na tuto besedu přijít, čehož já si velmi cením a považuji za obrovský úspěch, že se organizátorům tohle podařilo. Já jsem ještě nikdy, a to fakt Anabel existuje 14 let, já jsem ještě nikdy nezažila takovou veřejnou přednášku, kde by přišlo tolik lidí k nám. My když něco organizujeme takového, tak přijde tak maximálně 10 lidí. Máme tu zkušenost, že se lidé takhle veřejně bojí přijít. Oni radši přijdou do těch poraden, ale takhle veřejně se bojí přijít. Takže jako za tohle moc díky, že se tohle podařilo a že vy jste přišli. A proč to ale říkám, že kromě toho, že jste vyjádřili ten zájem přijít, tak vlastně nevíme, jestli jste, nebo jenom se domníváme, že jste třeba budoucí psychologové, budoucí psychoterapeuti, sociální pracovníci, možná i nutriční poradci, tak proto o tom mluvíme, aby jste o tom onemocnění věděli, že to jídlo je jenom projev, ta hloubka je někde jinde. Bylo to tak, Míši, u tebe, že jo? Mně to úplně přesně tak a právě mě nejvíc pomohlo, pro mě bylo největší rozhodnutí v životě, že jsem se rozhodla pro psychoterapii. Já jsem ji vždycky odmítala, já jsem se za to styděla, říkala jsem si, nejsem blázen, já nebudu chodit k žádnému terapeutovi. A nakonec, když jsem vydala knížku, tak mě brácha přesvědčil a říkala, nevíš, co s tebou ta knížka udělá. Odhalila se tam úplně do morku kostí, teď nevíš, jaké budou reakce. Běž aspoň kvůli tomu. Já jsem si našla teda šikovnou psychoterapeutku, a už k ní chodím 4 roky pravidelně a nehodlám přestat, protože říkám, že to bylo to nejlepší, co jsem ve svém životě udělala. A bylo to pro mě důležité v tom, že postupně rozklíčováváme jednotlivé příčiny. A mně se ten můj život začíná skládat v takové jako, nejdřív to bylo rozházené pucle a teď se z toho začíná skládat takový obrázek, od kterého já se opravdu můžu odrazit a začínám chápat sama sebe, začínám chápat, proč se mi to stalo a vlastně my s těmi příčinami jdeme opravdu až do plenek. A je to pro mě hrozně důležitý, protože já jsem si díky tomu odpustila. Tím, že jsem pochopila, že po 20 letech jsem najednou porozuměla tomu, co mě někam žene, co mě ovládá, takže to nejsem schopná já nějak řídit, tak strašně se mi uledlo. A odpustila jsem sobě, odpustila jsem i svému okolí, protože vím, že ani tam vlastně to není jediná příčina, která by mě
dostala tam, kde jsem byla. Takže jako říkám, je to to nejlepší, no a od toho já se teďka můžu odrazit. Jo, já na to můžu jenom navázat a nejenom s osobní zkušeností, že tak jako Míša považuji za důležité, aby člověk našel ty kořeny toho onemocnění, proč se to stalo, čím se to stalo. Ale i v práci s našimi klienty se na to snažíme klást důraz a i když vím, že jsou různé psychoterapeutické směry, které do té jako minulosti se nechtějí vracet a dívají se na ten terapeutický proces potom trošičku nějak jinak, tak já jsem o tom opravdu přesvědčena, že ten klient, který se má z poruchy příjmu potravy vyléčit, tak musí porozumět tomu, co k tomu onemocnění prostě vedlo. Mně se stává docela tu a tam, že mě někdo říká, už se v tom nehrabej, už je to pryč, je to minulost a už koukej dopředu. A já říkám, ale já prostě nemůžu, protože to je 25 let mého života a já ho nemůžu od sebe odstřihnout. Je to bych musela vymazat opravdu 2/3 života. A pro mě to je nějaké osobní téma, je to důležité, pro mě je důležité pochopit sama sebe a pak, když vidím odezvu, že to někomu pomohlo, tak to je pro mě, to je prostě nepředstavitelná radost. Míši, ty jsi teď říkala číslo 25, tím jsme možná tady posluchači vylekali, mohla bys povědět, jak těch 25 let vypadalo? To nebylo, že bych byla 25 let na umření, ale to je právě další věc, která je typická pro poruchy příjmu potravy, protože může se stát, že tuhle nemoc má člověk, na kterým to vlastně fyzicky ani nepoznáte. Tam jde o to myšlení. A já jsem to měla tak nějak jakoby ve vlnách a jedna moje kamarádka tomu hezky řekla, že to je takový zakonzervovaný stav. To znamená, že to myšlení anorektické v té hlavě je pořád. Ale fyzicky to na vás není tak úplně vidět, protože nejste, já tady mám fotku, nevypadáte prostě jako na umření, ale nedokážete se v klidu najíst toho, čeho byste chtěli, nedokážete se uvolnit. To bylo vlastně to, když už to dlouho takhle trvalo v tomhle stavu, že já jsem se chtěla nebo rozhodla, že se toho chci zbavit a že chci žít úplně uvolněně a chci, aby mi bylo dobře. Ale najednou jsem nevěděla, jak. Jo, ta moje zkušenost je vlastně taky podobná. Mých 12 let s bulimií taky nebylo 12 let s bulimií den co den a s mnoha bulimickými záchvaty, ale možná, jestli si to dobře vybavuju, tak bych řekla takové 2-3 roky, kdy ta bulimie skutečně prostě asi byla u mě rozjetá, to je strašné slovo, že? Tak prostě byla jsem v té nemoci jakoby hodně ponořená a byla jsem schopná mít záchvat třeba 3x, 4x v průběhu dne. A těch následujících zhruba 9-10 let, to fakt bylo období, kterému říkám, že jsem se z toho prostě škrábala ven. To znamená, hledala jsem na základě nějakých knížek nebo na základě nějakých sebezkušenostních výcviků tu cestu sama k sobě. A těch záchvatů bylo méně a méně. Potom ke konci toho onemocnění se třeba stalo, že jsem si myslela, že už jsem se z toho dostala ven a najednou po půl roce přišel znovu záchvat. Jo? Přišla nějaká potřeba se přejíst a vyzvracet to jídlo. Čili taky to netrvalo těch 12 let jako kontinuálně v takovém tom největším náporu, ale postupně to mizelo, ta nemoc, ale bylo to asi stejně, jak ty říkáš, prostě dokud to bylo ve mně, tak se prostě různé myšlenky, které, jak jsem říkala prvé, prostě nesouvisely ani tolik s jídlem, jako spíš s mým sebevědomím nebo sebeúctou a s tím, co si můžu dovolit nebo nemůžu dovolit, na co mám právo chtít, co můžu nebo nemůžu někomu sdělit, anebo třeba taky, že nemusím říkat nic, když nechci. Jsi řekla sebeúcta a sebevědomí a to si myslím, že je právě ten základ, že anorexie je o tom nízkém sebevědomí a to já třeba teďka na té psychoterapii odhaluju ty příčiny, které vedly k tomu, že jsem měla tak nízké sebevědomí, že pak stačilo, že mě tu a tam někdo upozornil na můj rozkydlý zadek
nebo zvětšující se ňadra a tak dále a tak dále. A ty poznámky prostě, když má člověk zdravý sebevědomí, tak si řekne, no tak čertovém, nebo toho dotyčného pošle, odkáže do patřičných mezí. Ale já jsem si to vždycky brala hrozně osobně. A teprve teďka se učím vážit si sama sebe, mít se tak ráda a brát se takovou, jaká jsem. Už vím, kde mám svoje mantinely, už vím, že jak fyzické, tak psychické mantinely. A už to líp strávím, ale i tak to hodně bolí, když třeba mě před rokem jeden můj známý, já se vám i můžu ukázat, jak vypadám, jako nejsem žádná obézní ta. Rozhodně nejsi obézní ta. Tak když mě viděl a řekl mi, tyjo, holka, tedy železdí ke zdi, co? Tím myslel, že už jako že už jsem hodně přibrala. Tak v tu chvíli tohle říct holce, která je v akutní fázi anorexie, tak to je konec. Tak prostě já tomu říkám, že to je vražda. Já jsem to musela hodně těžce rozdýchat, ale nakonec se mi to podařilo. Nicméně už jsem si pomyslela, co ten člověk je asi zač, ale bylo to hodně těžké. Ale tím chci říct, že právě to sebevědomí je v téhle nemoci asi úplně zásadní. Jo, to máš pravdu, my jsme v tomhle tom asi takové typické učebnicové příklady, Míši, protože to, co znáte třeba z časopisu nebo z internetu, nebo pokud máte mezi sebou nebo vedle sebe někoho, kdo má s tou nemocí zkušenost, tak možná už vám to takto říkal, nebo možná jste to takhle tedy někde četli, že většinou to onemocnění startují takové naprosto nevhodné věty, komentované věty, kdy někdo se nějak nevhodně vyjádří o postavě toho druhého. A tak jako Míši ti říkáš, že ode zdi ke zdi, tak se mnou to bylo velmi podobné. Tehdy před těmi mnoha lety se někdo vyjádřil o tom, kdy, nebo ještě jinak to řeknu, ten můj příběh je bohužel protkán takovou velmi smutnou událostí. Mně, když mi bylo 22, tak mi zemřel partner při autohavárii. My jsme měli asi 3 měsíce před svatbou, bylo to fakt hrozné v tom věku. Si asi umíte představit a mě ta zkušenost prostě hodila do velkých depresí, smutku, bolesti, ale asi každý tušíme, že jo, jak je to bolavé. No a já jsem tehdy naprosto přirozeně v závislosti prostě na té tragédii hodně zhubla, ale skutečně jenom v závislosti na té tragédii. No a až jsem se po půl roce nebo po nějakých 8 měsících z toho nejhoršího dostala ven, tak jsem samozřejmě přibrala, jenomže lidi, kteří mě znali v té době, kdy mě prostě bylo úplně nejhůř a byla jsem hubená, tak najednou viděli ten nárůst o nějakých, já nevím, 8 kilogramů a tehdy to jeden můj známý prostě komentoval, jako hele, ty si nějak přibrala. Jako podotýkám, že to nějak přibrala znamenalo na váhu asi 56 kilogramů, takže ono to fakt jako nebyla na moji výšku 168 cm, žádná obrovská váha, ale prostě byl tam ten viditelný přírůstek váhy, který prostě někdo komentoval. A já asi v závislosti na to, jak jsem byla oslabená prostě po té události, plus ještě tenhle ten komentář, tak jsem si zafixovala, že teď teda jako nebudu přibírat a musím si prostě nějakou hezkou váhu udržet. A ještě jsem to teda úplně nemocně spojovala právě s tou smrtí toho mého partnera, protože jsem si říkala, že to přece by nebylo možné, aby on mě viděl, kdyby žil, aby on mě viděl takovouhle tlustou a škaredou. Jo? Čili to se domnívám, že v tom mém případě byl prostě nějaký start toho onemocnění. Ale proč o tom mluvím? Právě proto, že tam skutečně i v tom mém případě byl nějaký komentář někoho, kdo se vyjadřoval k tomu, jak vypadám. A neříkám to tedy jenom já, neříká to jenom Míša, ale říká to, skoro bych řekla, každá z našich klientek, která se do našich poraden dostane. Jestli můžu k těm komentářům, tak je pravda, že my už jsme vlastně možná to bude i v té
druhé knižce udělali takové desatero, které věty prostě nikdy neříkat. Protože třeba holka, která se opravdu silou snaží přibrat a dostat se z poruchy příjmu potravy, ať už je třeba v nemocnici a pak má, tam jí dají dohromady trošku aspoň a ona má vylíst ven a teďka ví, že přibrala, ví, to je pro ní, už to samo o sobě je pro ní hrozně těžké a když ji na to začne okolí upozorňovat, tak to jí hrozně podláme nohy. Takže oni se bojí najednou z té izolace vyjít ven. A teďka, když někomu řeknete, ty jsi hezky přibrala, tak to je šílený. A nebo stačí těmhle nemocným holkám, stačí, když jim řeknete, tobě to sluší. Protože věta, tobě to sluší, znamená, ty seš tlustá, nebo ty jsi přibrala. Protože dokud byla vychrtlá, tak jak ona chtěla být, tak jí říkali, ty vypadáš strašně. Takže s tímhle oni to mají takhle jakoby propojené. Ještě tam taky patří třeba věta, ty ses tak pěkně spravila. To říkají babičky většinou. Máš hezky pacovatné vážičky. Holka, krev a mlíko. Že to znáte, že? Jsi dala nějakou větší porci. To jsem taky měla. Já jsem, když už jsem se snažila jíst, tak jsem nikdy nesnědla větší porci, než někdo, kdo jedl se mnou. To pro mě byla ozdravná terapie, já jsem potřebovala, aby každý jedl jakoby víc. A třeba já jsem měla ještě hlad, protože tělo bylo vyhladovělé. Ale moje kamarádka už nemohla a skončila v půlce. A když jsem viděla, že ona jí to samý, co já, ale ona už nemůže, tak já jsem skončila taky. Prostě nedokázala jsem. Jo, musím říct, že mi to připomíná příběh jedné naší klientky. Ona o tom příběhu hovořila v jednom našem dokumentu, který jsme natočili, takže já teď vím, že neprozrazuji nic tajemného a že bych ten souhlas měla. A ona měla svůj příběh postavený na tom, že když začala studovat, tak se seznámila s mužem, tady se přátelé, milenci. Začali spolu chodit, tak to bude znít nejlíp, začali spolu chodit. A on prostě jedl málo. A ona prostě byla chudinka strašně vylekaná z toho, jak to, že on jí méně než ona. A v podstatě to, že když šli spolu na oběd a jemu stačili 3-4 sousta a už byl najezený a nechtěl jíst, nebo prostě na snídani si dal 2 lžičky jogurtu a stačilo mu to, tak to prostě u téhleté slečny rozpoutalo takové jako opakované hazardování s dietami, které přerostlo až ve velmi vážný stav, kdy několikrát byla hospitalizovaná na jipce, několikrát rodičům lékaři říkali, přijeďte se rozloučit, ona možná nedožije rána. A co mám informace, tak bohužel stále není v pořádku a je takovým tím příběhem mentální anorexie, kdy ty klientky skutečně se pohybují na hranici stále, na hranici života a smrti a váží někde mezi 30, 35, 37 kilogramy. Jo, ty jsi mě připomněla s tím, jak jedl málo. Teď si vemte, že máte vedle sebe kamarádky. Všechny měří 180 cm a můžou jíst jak bezedné studny a není to na nich vidět. Oni snědí 10 rohlíků. A teď já vedle nich s ním půlku rohlíku a napouknu se jako balon. Na mě je vidět všechno, každý kilo nahoru a dolů. Takže já jsem žila vlastně... Tam vidíš? Ne, na mě to je... Tím, že jsem malá, tak to prostě je vidět. Tam opravdu je vidět, když přiberu kilo, když dám kilo nahoru nebo dolů, je to znát. No a teď já mám kolem sebe takovýhle lidi, takže jako jsem jim vždycky strašně záviděla. To pro mě bylo... Hodně těžký. Tak, my jsme si schválně nechystali žádnou prezentaci, protože předpokládáme, že o poruchách příjmu potravy nejsme v roce 2002, kdy bylo potřeba založit Anabel, protože o poruchách příjmu potravy se moc nevědělo, že jo. Takže myslíme si, že nějaké informace o tom máte, možná jsou mezi vámi už i stávající nebo budoucí terapeuti, možná už jste
s někým s poruchou příjmu potravy pracovali, takže nechtěli jsme vás tady zatěžovat nějakou teorií, ale stejně jsme tady taky na vás nechtěli vychrlit jen tak jako proudem slov ty svoje osobní příběhy a chceme dát prostor i vám, čili jsme tady proto, aby jsme třeba odpovídali na cokoliv chcete. Jak to říká ten donutil? Ptejte se mě, na co chcete. Já na co chci odpovím. Tak slibujeme, že odpovíme na všechno, co bude respektující a... Tak a víme, že musíme kvůli tomu dát jeden mikrofon z ruky, že? Tak. Přátelé, jenom poprosím, počkejte, než se vám k vám s tím mikrofonem doběhnu, protože natáčíme za vám jeden online přenos, tak aby to bylo pořádně slyšet a navíc. Když tam slečna v rohu bude tak trošku mít jemnější hlásek, tak tady pán v dalším rohu to nejspíš neuslyší. Takže to prosím vás, počkejte, než k vám doběhnu s mikrofonem, tak ten pro info. A kdo má první dotaz, tak zvedněte ruku a já k vám doběhnu. Tak já začnu. Tak já prvně k tomu alkoholismu děkuju, že to zmiňujete. Já vím, že často jsou poruchy příjmu potravy přirovnávány k závislostnímu chování i třeba ve vazbě na alkoholismus. Já ta srovnávání nemám moc ráda, protože tak jak naznačujete, ty lidé, kteří mají za sebou alkoholovou závislost, se musí naučit žít bez toho alkoholu. Když to u poruch příjmu potravy, to považuji za daleko náročnější situaci, protože ti lidé se musí naučit žít s jídlem. Je to tím pádem složitější, domnívám se. No, jinak, co se týče doživotní závislosti nebo doživotních prostě potíží, abych se vyhla tomu slovu závislost, tak jsou na to samozřejmě odborné studie, které říkají, že kolem 50-60% lidí s poruchou příjmu potravy je schopno se z toho onemocnění dostat. Kolem 20-30% lidí trpí tou chronickou formou nemoci, to znamená v určitých fázích života ve vazbě na různé stresové okamžiky se to onemocnění může vracet a kolem 10% lidí na to onemocnění umírá s nějakým údajem, že 30% z těch 10% umírá do 30. roku svého života. Tak tolik nějaký teorie. Z té mé osobní zkušenosti já jsem přesvědčena, že z toho onemocnění se lze vyléčit. Tím, že jsem to sama prožila, vím, že to jde. Na druhou stranu jsem viděla takové klientky a měli jsme takové klientky v našich praxích, o kterých si prostě myslím, že u nich to fakt nejde. A s některými jsem, nebo zejména v Anabelových začátcích, jsem prostě s některými měla velmi úzký vztah. A myslím si, že ke mně byly velmi otevřené a věřila jsem jim to. Oni bohužel už nežijí, některé z nich. A opravdu jsem jim to věřila, že dělali maximum pro to, aby se z té nemoci dostali. A prostě se jim to nepodařilo. Takže já to neumím vysvětlit. Já nejsem lékař. S těmi lékaři, se kterými jsem na tohle téma mluvila, tak jsme se vlastně taky nedobrali žádného výsledku. Čili myslím si, že doba toho, kdy budeme rozumět poruchám příjmu potravy, kdo nebo co to skutečně způsobuje, a co to onemocnění prostě drží třeba v té chronicitě a nebo vede až k tomu úmrtí, že ta doba teprve přijde. Ale je to můj laický názor, byť podložený nějakou 14-letou praxí s klienty s poruchou příjmu potravy a k tomu těmi 12 lety mé osobní zkušenosti. Možná, Míši, máš nějaký jiný komentář k tomu? No, já můžu mluvit jenom vyloženě jenom za sebe a třeba já vím, že s tou psychoterapeutkou jsem se dobrala některých věcí, o kterých vím, že je musím úplně vyřešit
A jakoby, já říkám, že já jsem taková teďka zoraná půda a potřebuju vytrhat ještě ty zbytky plevele, ještě ty některé kořínky. A vím, že, nebo věřím tomu, že až je úplně dotrhám a vybuduju si ten pevný základ, tak už to bude OK a už se do toho nemůžu dostat. Ale zatím cítím, vím, kde ještě jsou ty slabé místa, a kde ty kořínky ještě tak jako prorůstají. A tam ještě cítím, že by se někde něco mohlo šustnout. Ale říkám, proto chodím na tu psychoterapii a ty kořínky vytrhávám jeden za druhým. Jo, to je strašně krásný příměr. Děkuji za to, že to říkáš. Protože jsem o tom přesvědčena, že tak to je. Prostě to onemocnění má v sobě různé souvislosti, různé plevely a různé prostě boláky. Jedna velká plevel, říká Míša. Různé boláky, které je potřeba prostě odkrývat a léčit, a dokud domnívám se, prostě, že dokud se ty boláky a plevele prostě nevyléčí a neodstraní, tak že se to onemocnění může vracet. Stačí tak? Přátelé, kdo má další dotaz, zvedněte ruku. Tak, my se s tím dotazem taky setkáváme docela často, a když už těch dotazů bylo tak moc, že jsme nevěděli, co na to odpovídat, tak jsme začali vydávat různé publikace, letáčky, brožurky, informace na web s tímto tématem, a asi úplně nejstručněji vám na to můžu odpovědět následovně, i když jsem si vědoma toho, že vám asi neodpovím úplně přesně, uvidíte za chviličku. Já si myslím, že to, co to od toho blízkého vyžaduje, je trpělivé, soustavné, diplomatické naléhání na to, že něco vidíte, vnímáte, že se prostě něco s tím dotyčným děje, a současně dávání mu najevo, že jste tam prostě pro něho k dispozici, aby až nastane ten okamžik, kdy to skutečně uvidí, že má problém a že s tím problémem je potřeba něco řešit, tak abyste tam byla nebo byli, abyste tam byli k dispozici to skutečně začít řešit, abyste pro něho byla nebo byli tou oporou a podporou, aby na to nebyl sám. Ale klíčové tady v celém tom mém projevu je právě to nenásilné, diplomatické, vytrvalé, soustavné naléhání na to, že to vidíte. Ale tu rovinu, jo, co ty slova doslova znamenají, tu rovinu prostě musíte najít vy sami, protože vy toho dotyčného znáte, já ho neznám. Já vím třeba, jak bych takto komunikovala se svou neteří, nebo se svou kamarádkou, nebo kdyby se to týkalo mého manžela, protože, jak říkal Štěpán na úvodu, i mužů se to onemocnění týká. Takže asi vím, nebo asi bych to zkoušela krůček po krůčku, kdyby to byli lidé, které znám. Ale, jak říkám, tu rovinu, co to vlastně znamená, musíte hledat vy, protože vy ty lidi znáte. Možná zase Míši, ty taky měla kolem sebe. Jestli můžu zase úplně ze své zkušenosti, tak u mě to zafungovalo úplně přesně takhle. Neustále mi někdo do ucha říkal, jak je to se mnou hrozný, jak je to špatný, jak umřu. A ono to vypadalo, že to jde jedním uchem sem a druhým ven. Ale ku podivu vždycky něco v té hlavě přitom zůstalo. Až to postupně nějak narostlo a nabobtnalo, až to postupně seplo, a v tu chvíli jsem se rozhodla, že teda s tím něco udělám. Takže určitě to mělo smysl, i když to vypadalo, že to smysl nemá. Jo, a zase mi krásně nahráváš, to je fakt úžasné, jak my jsme v tomhle sehrané, zase mi krásně nahráváš na nějakou moji zkušenost, kterou si pamatuju. Ono to totiž opravdu zdánlivě vypadá, že ten člověk vás neslyší, ale on vás fakt slyší, a on ty věty si prostě v tom svém životě, v tom svém prožívání si je skládá.
A pro mě třeba jedna z takových věd, kterou si do teďka vybavuju, tak přišla z úst pana profesora Rabocha. Jestli studujete psychologii, tak možná vám to jméno, nebo psychiatrii, tak vám to jméno není neznámé, on je přednostou na psychiatrické klinice, nebo byl, doufám, že mu teď neubírám nějaký post, v Praze. A já jsem tam, ne že bych se tam léčila, já jsem to onemocnění své skutečně nikomu neřekla do doby, než to vyšlo v té knížce. Takže jsem se neléčila s mentální bulimií, ale já jsem prostě shodou okolností pracovně něco vyřizovala na psychiatrické klinice v Praze a pan profesor se na mě jenom tak podíval a říká, nemáte vy nějaký problém? A to bylo v době, kdy jsem vážila asi tak 42 plus minus kilogramů. Byla jsem ve stádiu mentální bulimie, nikdo to nevěděl a tomu panu profesorovi fakt stačilo se na mě podívat a hned věděl, jo. A já jsem samozřejmě, jak tušíte, znáte-li někoho s poruchou příjmu potravy, tak já jsem říkala, ne, prosím vás, co to vidíte, jak jste na to přišel. No, ale to víte, že mě to v té hlavě zůstalo. A když jsme se pak loučili, až jsme vyřešili to, co bylo potřeba řešit, když jsme se pak loučili, tak on se na mě tak znovu podíval do těch očí a říká, tak až budete potřebovat, tak se obratíte. Tak zůstane to prostě v paměti, ty lidi to slyší. Jestli můžu doplnit, tak mně se staly taky dvě nebo několik takovýchhle příhod. A jedna z nich byla, když mě můj docela dobrý známý po pár letech nepoznal. My jsme se potkali, já pocházím z malého města, tam jsme se potkávali, pak jsme se pár let neviděli a narazili jsme na sebe v Praze, takže on mě nečekal, já jeho teda taky ne, ale já jsem ho poznala a on říkám ahoj a on na mě koukal, jako my se známe a já říkám, no, tak jsem se mu představila a teď jsem viděla, jak mu stvrdly ty rysy a pak mi došlo, aha, no tak to je teda, to už byla síla i pro mě. Další věc, co se mi třeba vybavuje, když mě moje doktorka řekla, že mi dává půl roku života. Musím říct, že mě to říkali lidi, že umřu, ale to si člověk tak nějak jako nepřipouští, ale když mi to řekla kapacita, vlastně dva doktoři, že to bude jako metabolický syndrom, že se ve mně projeví a že opravdu do půl roka budu mrtvá, tak to taky pomohlo. Tak přátelé, další dotaz. Vůbec se nebojte je pokládat, protože bývá dobrým zvykem, že pak, jak ukončíme přednášku, tak se všichni rozutečou za našimi přednášejícíma a na něco se zeptají. A přitom si myslím, že ty otázky, co je pak pokládají v těch přednášce, by je taky zajímaly, takže se vůbec nebojte zeptat. Dobrý den, já se jmenuji Martina a jsem tady napsala dvě otázky. První z nich je, už jste o nějakých mluvili, ale jak vás si myslíte, že je tak nejtypičnější příčina nebo nejtypičnější příčiny těchto onemocnění? A druhá, kde si myslíte, že jsou jakoby hranice mezi tím, kdy člověk jakoby třeba každý den nebo každý druhý den jakoby řeší, co jí, co nejí, hodně cvičí, ale jakoby není vyhrtlý nebo něco takového, a kde je ta hranice mezi tím, kdy už teda tu nemoc má a kdy ještě nemá? Jakože kdy je to ještě normální a kdy už to normální není, jo? No, tak začnu od té druhé otázky. Doufám, že mezi tím nezapomenu tu první. Vy mě to ještě tak připomenete, že jo? Děkuju moc krát. Tak, já si myslím, že ta hranice je prostě nesmírně tenká, jo? A jsem po těch letech přesvědčená, že ve chvíli, kdy člověk vůbec řeší to, jestli jí dost, nebo jestli prostě by neměl jíst míň, nebo jestli prostě by neměl víc sportovat, aby něco. Takže jako, myslím si, že to není úplně normální. Tím nechci nikoho nálepkovat, nikomu nechci dávat prostě nějakou diagnózu, to chraň Bůh, ale řekla bych, že prostě jednoznačnou prevencí poruchy příjmu potravy a jednoznačnou odpovědí na vaši otázku je, když prostě jíme, protože je to přirozené, je prostě normální jíst, jo.
a nemusíme o tom přemýšlet, prostě umíme poslouchat to svoje tělo a podle toho se stravujeme. Tím ale nechci říct, že bychom měli uklouznout do opačného extrému a skutečně jíst všechno a prostě nedávat pozor na to, jak vypadáme, nebo prostě co to tělo s tou potravou, kterou vlastně přijímáme, dělá. Čili možná bych k té odpovědi ještě přidala to, že my v Anabel hodně věříme a já samozřejmě taky hodně věříme prostě těm zásadám zdravého stravování 5x, 6x denně podle potravinové pyramidy, prostě aby byly zastoupeny všechny živiny, které to tělo potřebuje. A já si myslím, že to tělo si prostě samo řekne. Jo, takový to všeho s mírou, co známe taky od našich babiček některých teda. Že takový to všeho s mírou, že platí. Vidíš to stejně vyšší? To má si něco dodat. Jo. Tak a ta první otázka, to jsem teda fakt zapomněla. Příčiny. No. Jaké jsou nejčastější příčiny? No to už jdeme do té teorie, ale přece jenom teda se toho trošičku dotknu. O poruchách příjmu potravy se hovoří jako o biopsychosociálním onemocnění. To znamená, musí být zastoupeny nějaké biologické a genetické faktory. Jednoduše řečeno, prostě musí to být nějak v nás, aby to onemocnění prostě mělo nějaký ten bazál, na základě kterého vzniká. Pak ty psychologické faktory, to jsou ta různá traumata nebo způsoby prožívání, zvládání emocí, což teda svým způsobem si myslím, že taky je ovlivněno, že je nám to prostě trošku dáno do vínku, jo? Že když vedle sebe postavíte dva lidi, oba dva zažijí stejný stres nebo nějaké stejné trauma, tak každý z nich to bude prožívat nějak jinak. Takže ty psychologické faktory a to poslední klubko potíží, to je takový ten stálý, vytrvalý nátlak ze společnosti na to, aby jsme všichni vypadali krásně, štíhle, dokonale, aby jsme byli výkonní. No a neřekla bych, nebo není zatím známo, co je mi známo, není zatím známo, která ta skupina za to onemocnění může nejvíc. Co ale známo je, že tu rozbušku tomu dává vždycky ta dieta. Jo, že to onemocnění, jak se tím jídlem manifestuje, tak se tím jídlem také startuje. Tak je to tak? Dobře. Ještě pán se naběhá. Dobrý večer. Já mám dvě otázky. Jednu takovou obyčejnou, takovou dost odvážnou, které jsme to jednodušší, a to je, co je nejtěžší vlastně v tom boji jak pro anorexii a mentální bulimii, jako vlastně s tím jako začít bojovat, co je to nejtěžší, proti čemu vlastně ty ženy nebo muži čelí. A druhá taková odvážná, kterou mám z úst jako analytického psychoterapeuta, že mentální, teda poruchy příjmy potravy hodně souvisí nebo vychází vždycky z narušeného vztahu s matkou, jako u ženy. Jestli jste se s tím setkali, nebo jestli to, jako doufám tady, jako, že tak jsme tady tak trochu obhodníci, tak jsem se dovolila tady zeptat, protože mě to samotnou jako zajímá, jestli to dobrá dostatečně tak je, nebo jestli se s tím setkali, tady z toho teorie třeba. Jste říkal, že jsme tady horníci? Odborníci. Proto se se vyhledala. No, odborníci. Viděl jste ten údiv v mých očích, jo? Tak, Míši, napadá ti něco? Co je nejtěžší? Mně každý, vlastně když to u mě propuklo ve 13 letech, tak se mě doktoři zaškatulkovali a říkali, mentální anorexie, špatné vztahy s matkou, nebo komplikované vztahy s matkou. A už jsem byla v šuplíku. Já jsem tomu vůbec nerozuměla, já jsem říkala, jak je to možné, já to tak necítím. My jsme měli s mamkou vždycky strašně silný vztah, ale extrémně silný. A i to může být jedna z příčin, které teďka odhalujeme. Já třeba nechci jít úplně do konkrétních věcí, protože jsou to pro mě hodně citlivé věci, ale myslím si, že vždycky, jak to říct, vždycky
je potřeba hledat ty příčiny i v rodině. Nemyslím si, že jde jenom o komplikované vztahy s matkou, ale je tam důležitá i role otce. Ale já zase mluvím jenom jako laik a z toho, co jsem postupně vypozorovala. Nicméně myslím si, že problém je třeba i v tom, když mě taky píšou čtenáři a říkají, naše holka má problém, ne já, ta holka. A to si myslím, že je velká chyba, protože nikdy ten problém nemá jenom ta klientka nebo ten nemocný člověk, ale vždycky je v tom celá rodina. Tak to je asi z mého pohledu. Já se k tomu asi připojím podobně. Já moc nemám ráda takovéto kategorizování, že prostě poruchy příjmu potravy, tak je to z tohohle důvodu, protože matka něco, jo, nebo otec něco. Připojím se k tomu, co Míša říká, a to je, že jsem přesvědčena, že rodina má velký význam pro vůbec jako vznik toho onemocnění, protože v té rodině se budují určité zásady chování, budují se tam určité vzorce toho, jak se kdo z nás bude přijímat, jak budeme komunikovat s okolím, čímž vlastně odpovídám z části i na vaši první otázku, protože to, co třeba z mého pohledu nebo z toho mého osobního prožitku bylo nejtěžší, čemu jsem musela čelit, bylo právě přijmout sebe sama taková, jaká jsem. Jo? Ono to vypadá jako klišé, ale je v tom obrovská hloubka. A tohle všechno se rodí v rodině. Ale jsem přesvědčena o tom, že ty vztahy v té rodině a všechno kolem, co k té poruše příjmu potravy patří, je tak spletité a tak jako individuálně různé u každého jednotlivého klienta, že bych si netroufla říkat, a znám tu teorii, vím, o čem mluvíte, tak bych si netroufla říkat, že prostě je to jenom kvůli problému s matkou. Jo. Naopak mám zkušenost, že když se tyhle ty teorie dostávají mezi laickou veřejnost, takže oni nesmírně uškozují. Jo. Že pak chodí klienti a říkají, my jsme četli, ale to přece není možný, protože... A tím pádem vlastně v té terapii pak pracujeme s nějakými mýty, které si ti klienti nebo celá ta rodina prostě pozbírala někde v okolí a zbytečně to zablokuje třeba nějakou práci. Jo. Ale jak říkám, prostě jsem přesvědčena o tom, že ten základ v té rodině vzniká, ale nedělala bych to tak, nebo nedělám to tak, že bychom prostě v tom měli hnedka jasno, ano, je to proto, že je to kvůli matce. Navíc ještě ta teorie, nebo jestli máme na mysli oba tu stejnou, ta teorie ještě rozděluje, že když mentální anorexie, tak problém s matkou, a když mentální bulimie, tak problém s otcem. Ona je velmi zajímavá, já si myslím, že se pro některé případy klientů z toho dá v tom terapeutickém procesu vidět, ale nemám tady ty jako jednoznačné škatulky moc ráda. Myslím si, že příběh toho klienta každého je jiný. Tak, Míši, ale my jsme utekli od toho, kterému tomu největšímu, nebo které ten největší překážce si čelila ty u mentální anorexie. Jo, už nevím, jak byla ta otázka úplně. Který byl ten největší strašák, kterýmu si musela čelit? No, ten člověk vidí prostě jenom tu tloušťku a ty kalorie a... Ale já nevím, vy jste to formuloval ještě nějak jinak, tu otázku. Stejně. Jo. Co bylo to největší? Čemu si musela té léčby? Nejtěžší boj prostě, jako... Nejtěžší bylo prostě dát to sousto do pusy a spouknout ho. A nesnažit se ho vyhnat z těla ven. A být v klidu a užívat si to. To je... Tam je někde nějaký blok a... Já to nedokážu ani vysvětlit, ani popsat, protože to je něco, já nevím, to vás ovládá a nedovolí vám to. A vlastně z nepochopitelného důvodu, no tak co je na tom, vezmu kus masa a sním ho, ale to člověk je schopný si třeba vypláchnout pusu jarem, aby prostě ze sebe dostal veškerý ten omastek. To je něco, co vás tak strašně ovládá a někam žene.
Tohle bylo nejtěžší, asi úplně překonat. Fakt jarem? Já jsem se tady Míši teď ptala, jestli fakt jarem. Říkají mi to i holky. Přátelé, já si teď dovolím položit otázku z našeho online času. Jedna slečna píše otázku, tak já ji přečtu. Zajímalo by mě, zda člověk v mém blízkém okolí by mohl trpět nějakou poruchou příjmu potravy. Tato osoba stále hubne, neustále mluví o tom, že má hlad, ale nakonec ji nikdo nevidí jíst nebo sní pouze malé množství potravy. Nikomu nepřizná, že by jeho váha klesala nebo že by se s ním něco dělo. Ráda bych se dozvěděla, zda to mohou být příznaky poruchu příjmu potravy a jakým způsobem pracovat s člověkem, který si svůj problém neuvědomuje. Jo, ale chápu, že ta slečna to asi neslyšela, jak pracovat s někým, kdo tu pomoc odmítá, prostě stále vytrvale, opakovaně, diplomaticky naléhat na to, že ten problém vidí. A to, co tady ona popisuje, a ano, jsou to příznaky nějakého chování, které může mít svůj základ v poruše příjmu potravy, ale nemusí to tak být, jo, to je prostě strašně těžké na to odpovídat takto na dálku. Nicméně to všechno, co jsem slyšela, jak jste teďka četl, tak patří k chování nebo k projevu poruchy příjmu potravy. Tak jestli takhle stačí? Určitě. Tam ještě teda, jakým způsobem pracovat s tím člověkem, který si ten problém neuvědomuje, to je teda to naléhání, které jste říkala. Opakovat, že prostě, mě tam ještě trošku plete to slovo pracovat, jo? Protože se svým blízkým nepracuji, tak, ale možná je to jenom nějaký můj zkrat teďka. Já spíš jednat. Jako komunikovat nebo jednat, protože ono ještě můžete jako pracovat s klientem, který ten problém nevidí, proto mě tam plete to slovo, jo? Ale pokud je to tedy někdo blízký, tak fakt jako opakovaně naléhat, že ten problém vidím a chci prostě pomoct a není mi lhostejné, co ten dotyčný zažívá. Můžu k tomu jenom něco? Ale tady zase fakt, jak jsi říkala, diplomaticky, protože někdy se pak stane, že když na toho člověka hodně naléháte, tak on se uzavře a odstřihne vás a úplně vás vygumuje, protože se vás vlastně bude bát. Takže se totálně izoluje do svého světa a bude se stejnou cestou dál. To bylo to, co jsem říkala, že je potřeba najít tu zdravou míru, jo? Aby jsme na toho člověka netlačili moc, ale přitom dostatečně, aby on vám tam tak jako neumřel před očima. Je to těžké, není to snadné. I proto mimo jiné my poskytujeme poradenství i těm lidem, kteří jsou okolo. Ono se na to nedá takhle generalizovaně jednou větou nebo jedním odstavcem odpovědět. Takže i ti blízcí, pokud mají potíž s někým, komu chtějí pomoci, tak se mohou s námi přijít radit a v podstatě na každém tom kroku postupně kruček po kručku se domlouvat. Tak jestli takhle stačí? Určitě. Tak přátelé, další otázku, jestli někdo má, ale přeju. Tak já bych se chtěla zeptat, doufám teda, že to definuju dobře teďka. Vy mluvíte o té vlastně diplomaci, o tom, jak jít krok po kroku. A co říkáte na hospitalizaci, kdy ta pacientka prostě přijde, teď se tam s ní sedí, dokud to nesmí a je tam prostě vyvíjený ten tlak, není to prostě o diskuzi. Já se k tomu ani nemůžu vyjadřovat, ale protože Míša mě tady napovídá, že chce začít, tak ona začne, já se k tomu třeba diplomaticky připojím. No, jako k tomu, to je kontroverzní téma, ale já musím říct, že znám pár lidí, kteří mi říkají, já to potřebuju. Já bez toho bych to nezvládnu a opravdu znám lidi, kteří se jdou do nemocnice nastartovat s tím, že bez toho, aniž by nad nima někdo seděl, tak to prostě nedokážu. Pak se nastartují, postupně to zase ubývá, za chvíli se tam dostanou třeba znova, ale opravdu mě tvrdí, že jo, je to pro ně cesta.
Jo, já tomu, i když jsem to uvodila trošičku s jiným nádechem, tak já tomu taky věřím, že prostě pro některé klienty je to nezbytné, jenom zase na druhou stranu já si myslím, že lze s těmi klienty pracovat tak, aby nad ním nemusel sedět dráb a aby třeba jednání toho personálu bylo důstojné a respektující. Já myslím si, že prostě jsou metody, jak pracovat jinak. Jo, aby bylo splněno to, co je potřeba při té hospitalizaci splnit. To znamená doslova zachránit život toho klienta, protože tak, jak jiné diagnózy nebo jiné nemoci prostě řešíme operačním postupem nebo nějakými léky či něčím jiným, tak prostě u toho klienta s poruchou příjmu potravy ta léčba jde skrze jídlo a skrze psychoterapii. Ale myslím si, že prostě ty metody mohou být trošku jiné. A nebo ještě, a to je jako pořád jsme v té rovině toho kontroverzního tématu, nebo ještě, že by to třeba šlo nějakou jinou skladbou jídelníčku. Jo? Já aniž bych se zase chtěla někoho dotknout nebo být úplně extra konkrétní, tak jsem ve svém životě zažila stáž na jednom nemocničním zařízení. A tam těm klientkám na jípce, které vážily 29 kg, tak jim tam prostě přinesli k obědu 6 knedlíků se svíčkovou, nebo k snídani přinesli 6 plátků vánočky a takový tlustý kusanec másla. To jsou prostě podle mě porce, který nesní dospělý zdravý muž. Natož prostě klientka na lůžku na jípce. Čili no, pořád to točím jakoby na těch metodách, jo. I když vím a říkám to s velkým respektem k tomu, co se v těch nemocnicích děje, prostě, že je potřeba v některých případech k té hospitalizaci přistoupit, protože se skutečně zachraňuje život. Tak stačí takto. Kdo má další otázku? Tak se dostaneme zase tamhle dozoru. Já jsem tam slyšel takový chycho, že asi přichází evidentně. Já mám rozpor tady tomu kraji, tak to prosím, první začne. Tak jestli chycho, tak třeba bude veselá otázka. Ne, vlastně mě k tomu inspiroval pan profesor a Martina, když tady měli ten krátký výstup na začátku. Já jsem se chtěla zeptat, protože s tím mám vlastně zkušenost. Jestli se k vám dostali klientky, nebo jestli jste už pracovali s klientkama, klienty, respektive, kteří jsou součástí nějaké online komunity, která se vzájemně podporuje tady v těch poruchách příjmu potravy, protože já jsem znala takovou holčinu a jak jste říkala vlastně, že ten člověk je sám v té poruše, tak ona nebyla a tohle byl právě jakoby takový zdroj jako ambivalentních pocitů, kdy jako na jednu stranu měla kamarády, na druhou stranu, co to bylo za kamarády. A tak jsem se chtěla zeptat, jestli jste už teda pracovali s takovými lidmi, případně jak. Jo, já myslím, že dneska zase je prostě doba jiná než v tom roce 2002, kdy Anabel vznikalo. Já jsem první pro Ana komunity objevila někdy v roce 2006 a byla jsem z nich neuvěřitelně zděšena z toho, jaké tam byly informace a jak jsem postupně začala chápat, co si to tam vlastně ti klientky sdělují nebo k čemu jim to slouží. Tím dělám takový oslý můstek k tomu, že prostě jestliže k nám v roce 2002 a pár let poté klientky z takových komunit nechodily, tak dneska bych řekla, nemůžu říct, že jich je většina, protože to nevíme, ale prostě jakoby celá řada z nich o těchto komunitách ví a nějakým způsobem s nimi je či byli v kontaktu. A o to je ta práce s nimi mnohdy náročnější, protože tam skutečně probíhá jakási podpora ve smyslu v tom anorektickém chování zůstat a fungovat a hledat ty fíkle a hledat ty různé důvody, jak ještě více na to okolí třeba vyzrát, aby nebylo poznat, že tu anorexii živí. Ani nevím možná, co víc na to povědět, než to, že prostě je to nějaký fenomén posledních pár let, kdy to považuji za téměř až životní styl.
a nejsem si úplně jistá, jestli všechny ty dívky nebo ti lidé, kteří na těch pro Anna nebo pro Mia webových stránkách fungují, tak jestli mají, promiňte mi ten výraz, tu pravou anorexii nebo tu pravou bulimii. Já to fakt nevím. A i proto jsem ráda, že se pan profesor prostě pustil do tohohle výzkumu, i proto mě to velmi oslovovalo a stali jsme se partnerem toho projektu, protože si myslím, že můžeme přijít v kontextu společnosti a této doby a toho, co ten internet umí a dokáže, že můžeme přijít k zajímavým výsledkům. Ale víc fakt asi nevím odpovědět. No. Míši, ty s tím máš nějakou zkušenost? Sama, když jsem na ty stránky zabrousila, tak jsem se lekla, co se děje, takže bohu dík. Tak tady určitě byla z toho kružku další otázka. Tak... To je několik otázek. Dobrý večer, já mám dvě otázky. Jedna se týká toho, jak jste mluvili o té tenké hranici. Je nějaká určitá pomoc pro lidi, kteří se právě na téhle hranici balancují, ještě nejsou třeba nemocní, ale ví, že se třeba až přehnaně zajímají o to jídlo a prostě plánují si to, ale ještě na ně vlastně není vidět, nebo ještě mají normální váhu, ale protože jsou pak už na té tenké hranici. A druhá otázka je, protože to vlastně málo docela mluvíme o těch mužích, jestli třeba ty příčiny nebo ten mechanismus takový nemoci se v něčem liší od čem. Tak pro mě tenká hranice, no přemýšlím, jako kdo by to viděl, že ten dotyčný je na té tenké hranici, jo? A kdo by poznal, že je na té straně, kdy je to ještě dobrý a na té straně, kdy už je to špatný. Jo, já fakt nevím, jak na to líp odpovědět, než prostě, a teď možná odpovídám z pohledu Anabel, to znamená z pohledu organizace, která nějak usiluje o to, aby se o poruchách přímo potravy vědělo. To znamená, aby bylo více takovýchto besed, aby bylo více nějakých preventivních aktivit, aby jsme to prostě my všichni mohli a uměli rozpoznat. A my jsme si to uvědomili i ve vazbě na nějaké projekty, které děláme. Jednomu z nich jsme dokonce dali název Ona to nepozná, vy ano. Právě proto, že ta klientka to nepozná, že už je na té hranici, na té druhé straně. A co se týče těch mužů, ten poměr je zhruba na 10 až 15, 20 žen, jeden nemocný muž. S tím, že já jsem ty muže viděla slovy jenom 4 za celou dobu, co Anabel existuje. A vždycky ti muži byli tak jako hodně inklinovali třeba k nějakému východnímu náboženství, že tam prostě byly ještě jako jiné důvody, byla tam askeze a odmítání toho jídla z jiných důvodů, než tak, jak se s tím setkáváme u žen, kde přece jenom ten vliv společenského tlaku na tu dokonalost a štíhlost je daleko intenzivnější. Ale netroufala bych si to nějak generalizovat, protože si myslím, že jsem jich fakt viděla velmi, velmi málo. Mluvila jsem třeba s lékaři tady v Bohunické nemocnici, kteří tu a tam mají hospitalizovaného pacienta, muže s poruchou příjmu potravy, a ty příběhy byly prostě jiné než ty, které jsem zažila já. Často u těch mužů třeba hrál roli tlak otce na ně, na to, aby něco dokázali, jakože vystudovali nějaký obor nebo šli nějakým směrem studia, jak ti otcové prostě kladli nároky na toho svého syna. V jednom případě to byl jakýsi protest vůči zase otci, jo? Protest syna vůči otci, který si našel mladší a štíhlejší partnerku, tak tam bylo prostě nějaká taková jako snaha připoutat pozornost toho otce. Ale jak říkám, prostě ti, co jsem viděla já, tak tam to bylo trošičku jiné. A mám na to ten výklad, že přece jenom ten tlak na tu ženu, aby byla štíhlá, dokonalá, krásná, stále mladá, je intenzivnější než tlak na muže. Myší? Takže máme ještě dávně jednu poslední otázku, takže
se chci zeptat. Dobrý den, já bych se ráda zeptala, jak se pracuje třeba se ženami, co už prožili tu akutní fázi, ale nejsou třeba úplně vyléčené a dejme tomu otěhotní, jestli to je pro ně nějak těžké, že přibírají na váze. A následně ještě se vzpůsobují otázky, jestli i oni v rámci své nemoci jako jinak vnímají adekvátní množství jídla a následně potom, jestli mají problémy s tím třeba krmit svoje dítě, že jakoby nevědí, kolik je jako adekvátní, jestli je to jenom jakoby subjektivně na ně, nebo jestli i na jejich okolí. Tak já bych začala jenom, vlastně já zase můžu mluvit jenom za ty příběhy, které znám. Znám pár holek, které otěhotněly, ale otěhotněly uměle, protože nebyly v té úplně akutní fázi, kdyby vypadaly kachekticky, ale nemohly ještě otěhotnět samovolně, ale to dítě si vynutili. Takže nějakým zázrakem se stalo, že opravdu otěhotněly a ta jedna, mám dojem, za těch 9 měsíců těhotenství přibrala 1 kilo a druhá snad kilo zhubla. Takže tak. Překvapivě, dítě je zdravé, je krásné, je chytré. Nevím, jak je to možný, asi to byl zázrak, ale ona mě pak sama tvrdila, že ten vztah je vždycky narušený, protože ona se pak dostala do té akutní fáze, že teď už má zase těch třeba 30 kilo nebo 32. A ona říkala, že problém je, že vždycky je na prvním místě ona, pak až to dítě. Vlastně úplně obráceně. Nevím, říkám, mluvím za jeden, za dva příběhy, nevím, jak to vidíš. Je pravda, že téma těhotenství, porod a výživa dítěte u ženy s poruchou příjmu potravy by bylo na celý den nějaké přednášky, ne na takovou kratičkou část, kterou máme k dispozici. V podstatě se s tím tématem skutečně pojí celá řada velkých témat, abyste je vlastně položila, nebo jsem si je tak jako domýšlela za tou vaší otázkou, protože jedno velké téma je vůbec otěhotnění. Druhé velké téma je vůbec udržení toho těhotenství, protože ty klientky buď zažívají pocity ve smyslu jako super, teď si můžu dovolit jíst, protože všichni okolo uvidí stejně, že mám tu postavu prostě jinou a teď na to mám ten legitimní důvod, ale stejně tak mohou zažívat ty pocity ve smyslu je škody oči, já tady prostě nekontrolovaně připírám a kynu a nevím, co s tím mám dělat, což může vést k tomu, že tak, jak Míša říkala, prostě, že ty klientky a taky máme takové, nebo měli jsme takové, které v průběhu těhotenství ještě zhubly, tak jak všechny ženy nabírají těch 5 až 20 a 30 kg, tak prostě tahle moje klientka taky nějakých 5-6 kg zhubla. Dalším problémem je vůbec ten porod, protože taky může s ohledem na ty živiny, které ta matka má, nebo s ohledem na nějaké hormonální změny, které se v tom těle dějí, tak to také má nějaká rizika. A úplně velkou kapitolou je právě výživa dítěte po tom porodu. Tak jak Míša říkala, že znáš ten příběh nebo příklad té paní, která samu sebe viděla na prvním místě a až pak to dítě, tak já zase znám opačné případy, kdy ta matka měla potřebu živit to dítě až přes moc, jo? To znamená, dítě bylo obézní, byly tam prostě problémy úplně opačného rázu, protože ona to jídlo nedokázala pojmout, přijmout sama, ale vykrmovala to dítě. A nebo zase jiným způsobem také si představuji jednu klientku, která zase tomu dítěti odpírala to jídlo, jo, protože prostě tohle nesmí, tohle nemůže. Že jakoby ty svoje stravovací zvyklosti a vzorce, které měla v sobě zafixované, tak vlastně přenášela na to dítě. No. Myslím si, že jsou až takové jako radikální názory, které říkají, že žena s poruchou příjmu potravy by neměla otěhotnět dříve, než se vyléčí z poruchy příjmu potravy, přes názory, že je to prostě výsostné právo ženy rozhodovat o tom, kdy bude mít dítě nebo kdy otěhotní. Je to prostě velké téma. Já osobně každé ženě, která má zkušenost s poruchou příjmu potravy anebo se z toho onemocnění léčí, vřele doporučuji, aby zůstala v kontaktu se svými terapeuty.
což je mimo jiné fakt jako jedna z cest, jak to onemocnění pochopit a dostat se z něho. Jako vědět, kdy potřebuju tu odbornou pomoc a nebát se o ní si říct. Všechno? Všechno. Rozhovoříte. Přátelé, teda beseda je u konce, já vám moc krát děkuju, že jste přišli. A jenom bych chtěl ještě říct, že tady ten banner na to rádio tady nemám jenom tak, že bychom to rádio měli rádi, my ho samozřejmě rádi máme. A společně s kamarádkou Luzkou toho vysíláme pořád psychobraní, který se těchto těch témat dotýká. A jsou tam i nějaké osobní příběhy, například o vypálení fiktivní poruše, takže kdyby vás to zajímalo, tak si to pusťte. Jinak teda moc krát děkuji, že jste přišli, doufám, že to pro vás bylo poučné, zajímavé, že si z toho něco odnesete, že vás to donutilo na něčem přemýšlet a snad na nějaké další přednášce zase někdy příště. Děkuju a hlavně děkuju taky dámům, že nám přišli. Za vyslechnutí a věcné dotazy. Vždycky říkám na závěr přednášek, doufám, že nás nebudete nikdy potřebovat. Nicméně vězte, že kdybyste opravdu potřebovali, tak jsme tam pro vás. A naše dveře a naše webové stránky jsou otevřené. Přijďte si pro pomoc, není třeba být na to sám. Já se připojuju, moc děkuju vám i tobě, Janě, že jsem se přizvala. Fakt díky.